tych grubi brę, a Veronika Gimalová uzavírají vlastně první 15 startující na letošní Valašské rally. Jak jste aktuálně na tom při zvykání si tady na tuto techniku? Já si myslím, že z minulého roku jsme to všechno zapomněli, takže se budeme učit asi znovu, ale strašně se těším, to je velká výzva pro nás. Bude, ale takže jsou už účastní. Ale to naší to je velké, velká poklona, je fakt konec. A určitě budou usilovat o umístění první desítce konečného účtování. Thank you.
Mm-hmm.
Vítáme tu Patrika Rujbra a Veroniku Žnímalovou. Takže 15 celkově, zároveň jsou 13 ve třídě 2. Posádka, která se stále ještě učí za volantem tohoto vozu.